Čau lidi, vítám vás u videa s Petrem, Pavlem a Tomiem. Zdravím! Zdar! Tak dejte ready, protože nemáme tolik času, musím pak do Německa nakoupit. Tak kam dropujem? Tam, kam jsem dal marker. Tak dobře, ale co když tam bude hodně lidí? Nebude, kde jsi viděl, že by tady bylo hodně lidí. A stejně seš profesionální bojová jednotka, měl bys si je vyfajtit sám. No, to se uvidí. Já teda doufám, že nás potahá... Hele, dívám se všude okolo, ale nikdo sem neletí, pěkně si to místo vybral. Tomio? Padám přímo na miníčka, takže dobrý začátek. Cože? Moje miníčka. Tak to si neudělal. Pěkně, Babiši! Že jo, Tomio, ale stejně se musíme vyhýlovat všichni. Našel jsem slurp barely, ale nechám si je jen pro sebe, ha. K čemu mě jsou náboje, když nemám žádný zbraň? Mám další čestku? Naše čestka! Ne, to je moje čestka. Haha, mám biga. Tak mě ho dej, ty už seš stejně vyhýlovaný. Je, Tomio, tebe jsem dlouho neviděl. Protože furt jenom meleš a nenecháš nás s Pavlem domluvit. Tak já vám tady to hážu miničko a vy jste na mě takový. Mě neuplatníš miničkem, já mám vodu od mistra Šifu. Hej, já mám nějaký luxusní auto. To bych chtěl mít doma. Na 95% je moje, mám skoro všechny luxusní auta. Jo, to je moje, jeden z mých 42 soukromé pozlacené garáže. Už flexíš 5 minut a vypadlo z tebe, že máš auto a garáž. Jo, a ještě mám vesmírnou... Hej, mlč už. Myslím si, že tady někde jsou týpci. Full tryhard, Andreji. Nepřítel zaměřen, střelba započala, soupeř používá zdi. Jdu tam prostě. Jo, běž. 15. 38, 18 soulou, jak jejich peníze. Ne, každej totiž má Agrofert. Dopí, co to je? Andrej, kdyby tvůj táta měl aim jak ty, tak nežiješ. Mlč! Zneškodněn! Ještě slyším kroky. Jdu tam, sorry, jako. Au, dostal jsem to, ale zatím žiju. Už nežiju. Kamo, ty máš doslova full hápka a ty se díváš, jak umírám. No a co? OMG, já jsem ho trefil úplně na random. O, koruna svaté Kung Fu Pandy. Za chvilku budeš v pořádku. Proč to trvá tak dlouho? Děkuju. Čumte, jdu dělat devadesátky. Au. Ha. Edit. Druhej pokus, kašlu na to, normálně to zničím. Tady je dobrý výhled, sakra už ale. Blbý kopce. Kam teď půjdeme? Hlavně ne do stormy. Máme ještě hodně času a místa v téhle zóně. No jo, ale chtělo by to najít nějaké auta. Tak ty, Pavle, tady máš motorku a ani neřekneš. Počkej, crash test? Auty fialovej mimoni. Kamo, co to je? Mně nejde chodit. Jsem tě objel a nazdár. Jak se tady zase objevilo moje auto? Au, vole, to bolí. Další crash test? Nezavazej tady, ty hmyze. Co zkoušíš, XD? Jdu do svého auta, ty samuraji. Pavle, říkej něco. Seš tichý jak ryba. Protože tohle auto je úplně na hovno, nejde řídit, nejde s ním nic, prej to má autopilota, ale autopilot neautopilotuje. Zaslechl jsem týpky. Tak jdem na ně, musíme zahájit útočnou pozici. Nepřítel byl zneškodněn. Hej, Tomio, myslím si, že jsme tady úplně zbytečně. Podívej se, on to dává sám. Ty seš tady zbytečnej. Jediný, na co seš užitečnej, je chování kuřátek. Ale já tady dávám šaolinského bůcha, nebo boha, naší krů. Dobře, nebudeme se hádat, přece jsme si šli jen zahrát. OK. Jedu za váma. Nerad to říkám, ale zasekl se mi plyn. Jak se ti může zaseknout plyn? Ani airbag tady není. Pozor, chodec tady. Vidím, ne snad. Ne, ty si ho zabil. Já jsem viděl, že nemáš být prezident. Pozor, stěna. Málem si mě zničil auto za 33 milionů. Tu stěnu zničím. To je blázen. Pohoda, ne. Mistr Šifu naučil a i nejhorší pády. Kam máme vůbec namířeno? Ty řídíš, ty to máš vidět. To je jedno, ale máme vlastní support a creator code. Stačí napsat do item shopu Morgi GTA a nesmírně nás tím podpoříte, tak nabíhejte, nebo nebude na rohlíky. Hele, tady jsou STBáci. Nepřítel zaměřen. První nepřítel eliminován. Pif paf. A další byli také eliminováni. Hele, věš, tady pracoval jeden český streamer v O2čku a sestavovali... Tak schválně, co v ní bude? Nic, jenom ti to řekne, kde bude další zóna. Aha, ale to je dobrý, ne? Tak je to skvělý, jo, je to doufám, že to nebude lhát, jak předpověď počasí. Hej, počkejte na mě. No, pěkně podpal to. Jo, jdu na to. Nepalte nic, počkejte na mě. Jo, neboj, počkáme. Já bych nečekal. Stejně si tam bereš náboje, už do toho střílim. Tam dáme ještě jednu motorku.
Wow, to je lepší než letošní ohňostroj v Praze. A to bylo všechno? Tohle jste si připravovali těch 30 vteřin? Já se na chvilku otočím a už tady máte hotovej orchestr. Zpívej s náma! Já umím jen tancovat a dělat edity sám ze sebe na TikToku. No nic, já jdu jinam. Já jdu taky už. Ne! Hele, animáci, cíl zaměřen. Jo, už střílím ratatata. Nepřítel zneškodněn, jak by řekl generál Petr Pavel. Tohle byla brnkačka. Slyším někoho střílet. A už ho vidím. Někdo peduje. Tady u mě jsou, proč mlčíte? Jo, už ti jdu pomoct, Andreji. Zvládnu ho sám. Tak ne, je to Bořek stavitel. Granáty na tebe. Dej mu granáta, jako za starých časů. Dostal zbabělet. A už je tam další. Pomoc. Běží posila v čele Tomia. Jsem snajper, budu spíše vzadu. Easy, dostal bomby, nějaká vánoční kopretina, nebo co to je. Zdrhá nám. Nezdrhá, dáme jí takovej sprej, že to nerozdejchá. Ty jí seš tak neschopnej. Trefil jsem se jednou. Kvůli tobě je Tomio Noklej. Pojď mi dělat alespoň mentální podporu. Do toho, Pavlíku, do toho, Pavlíku, do toho, Pavlíku. Dostal petardy, jako demže Fitmana XD. Zdrhá nám. Nezdrhá, au, další týpek na levopoku. To dáš, Péťo. Věřím ti, pokud neumreš, tak ti dám 5000. Utíkej. Já si skapu. Dobře, ale nesmíš to prohrát, bez vojáka jsme ztraceni. Dělám si srandu, voják nikdy neumírá. Cože ty žiješ? Jdu ti ho pomoct zvednout. Já máte komasaj, děkuji moc. Ne, skoro jsme to měli vyhraný. Sakra. No nic, stejně bych ti tu 5000 nedal. XD, hahaha. Tak druhá hra. Tuhle na 100% vyhrajeme. Proč padáme na tak blbý místo? Není to blbý, jsou tam pěkné dřevěné chaloupky. Dřevěné chaloupky, ale lidi jak protestantů, na Václaváku. Však tady je jen jedno trio, to vyfajtíme. Ale mám tady kroky, rychle shockwave. U nás jsou taky lidi, ale pohoda. OMG, zelená pumpa z Pandabaje, co se tady děje? Ty dáme, ty jsou to boti. Ne, teď jsem si všiml, že to je můj chrám, ale nevadí, postavím novej. Hej, ve tvým chrámu jsou kumpáni a chtějí mě střelit. Spacifikuj si je, nebo to udělám sám. Ne, nech je žít. Hotovo. Pozdě, Tomio. Nevadí, nakoupíš další. Hej, Tomio, ty tady máš trezor. Aha, nevadí, vylutí ho. Však to bych udělal, i kdyby si mě to nepovolil. Ty kráso, dobrý zlatý cihly. Jo, to jsem vytěžil předevčírem. Alespoň normální aérko. To je všechno. Já jsem čekal, že tady bude pár miliard, ale nemáš tady skoro nic. To je jedno, jdem už pryč. Kam teďka půjdem? Co nejdál odtud. Co kameruješ, Bujerán? Tě zničím. Pojď už. Jo, čekej, já si to s ním musím vyřídit. Dobrý, už jdu. Pozor, je tady imigrant. On zmizel. Ty myslíš, že tady zhaslo? Já jsem ho zasnul zezadu. Já jdu najít nějaký hýly. Kam střílíš? Špionážní droni jsou všude. Hele, raketomet, ten by se hodil na ostřelování aut. Polovina aut je mých, neznič mě je. Kluci, už jdu za váma. Hele, mám asi tvoje 8. auto. Fakt? Počkej, dělám parkour. A jo, to je tohle. Víš, kolik mě to auto stálo? A ty s ním nabouráš. Mě to auto stálo jak 20 tvých výplat. Hej Siri, Karl 158. Ne, nevole, je to stejně jenom jedno auto. Já mám na něm autodestruktivní systém, takže když ho bude mít moc dlouho, tak vybouchne. Tak kam to bude, pane? Nevím, čekej, zkusím zničit ty špionážní drony. Škoda, že nemám katanu. Je to skem, nic z nich nevypadlo. Je to rychlý, no. Ten systém je pořád zaplý, takže bej tebou bych na mě počkal. Rychle nastupy, jsou tam nepřátelé. Ne, já je eliminuji, jak by si řekl. Však se sotva trefil. Nok! Dorazím ho. Wow, pěkně borci. Poslední eliminován. Tohle bude dobrá hra. Pěkně, kluci. Je, jaký pěkný vodopád. Ukaž se z boku. No, tak neskákej, to je nádhera, ten si koupím. Pohoda, Tomino, však si ho chci koupit jenom na skákání. OK, no máš štěstí, že si přežil. Hej, počkejte na mě. Tak si pospěš, ale. Však na tebe čekáme pořád. Hej, čumte, dám trik, shot. Ty jo, pěkně, babiši, ale trochu si mysnul pet, ne? Ne, bylo to čistý. Další trik shot. To nebyl trik shot, jen si přistál na ziplajnu. Ale Tomino, nekaž mu radost, snažil se. Hele, Keška, tu vezmem. Ne, nemá to smysl. Čum tady je banán? Do útoku. A zastaví. Neboj se, já mu dám. Dej mu, nechápu, co si to dovoluje.
Další typek. Ještě, že mám tak bitý reflexy. Boom 69, krásná hlava. Pojď, Babiši, jdu ti na pomoc. Hej, dobrý, nepotřebuju. Je špatnej. A jak seš na tom, ty Pavle? Docela pohoda, teďka já jdu srazit autem. Už jedu. Pěkně, docela, disrespekt. Hej, už jsem skoro u vás. Tomio, umíš vůbec ten raketomet držet? Jo, už jsem ho měl v ruce dvakrát. Cože? Jenom dvakrát? Nechci skončit, že nás odpálíš kam si do prdele. Neboj se, mám to pod kontrolou. Čumte, jak dám snipe. Vedle další pokus. Nazdá. Pěkně, Tomio, dobrá raketa na ochromení nepřátel. Je tam ještě někdo? Jo, nějakej méďa. Bum. Co? Však já jsem dal snipe a krešla mě hra? Ne, ale nevadí, trefil si ho. Ještě, že nepoužíváme voice chat, bychom si mysleli, že jsi se Ach urazil. Jo, nevadí, no. Dejte like pro další takovýhle videa.